Hezký čtvrteční večer, já vás zdravím, ahoj. Nějakou dobu, po nějaké době opět vás zdravím formou streamu. Tentokrát čtvrtečního, vzhledem k tomu, že zítra je státní svátek. Aspoň teda... Co se týká...
V rámci u nás, nebo tam, kde pracuju, tak tam vlastně máme volno. Takže mám prodloužený víkend, takže vzhledem tomu, že Hunter nějakou dobu nebyl, protože jsem na to neměl ostatně trošku, tak jak říkajíc, i když vyšla nová mapa, tak přesto prostě nebyla nálada k tomu, takže jsem si řekl, že jak to říct, že zase chvilku počkám, abych načerpal zase nějaký nový, jak bych to řekl, zase nějakou novou inspiraci. No a my budeme opět pokračovat v našem vlastně speciálu s číslem 280, tentokrát při páté části, nebo pátým partu v průzkumu nové mapy Sudarpatam v Nepálu. Pokud jste sledovali minule, tak ke konci nás přepadnul tygr. Nestihl jsem zareagovat, takže z tohoto důvodu jsem se tak nějak rozhodl, že si na svoji obranu, pokud samozřejmě budu mít přímo tady ve hře zpřístupněnou tu brokovnici, ten King, toho Kinga, takže já si ho pravděpodobně asi pořídím jako na blízko, teď mluvím jenom, bude to zbraně, kterou budu mít pouze jenom právě na blízko, protože kvůli právě tygrovi, který vlastně mnohdy zaútočí nečekaně a protože nevyhledáváme jeho zóny, tak nějak prostě tu zbraň bych měl mít tak nějak u sebe, takže si vezmu nějaký zbraně vlastně na zvířata, který jsou na této mapě a pak samozřejmě Kinga, což je brokovnice na blízko s tím jednotným nábojem, no a samozřejmě nějakou 300 na ty vzdálenější cíle, samozřejmě, protože nebudu střílet jenom tou brokovnici na to blízko, protože toho Kinga bych chtěl spíš na to blízko právě když zaútočí tygr, abych se měl čím bránit, protože ta 300, než sundáte vlastně ten puškohled, tak do té doby vás to docela zdrží. Takže jdeme pokračovat dál. Možná si pamatujete, kde nás ten tygr sejmul takzvaně. Bylo to myslím, že tady někde. Mám takový pocit, tady mám dojem takový, tady je totiž zóna tygra a my jsme chtěli jít na ty buvoly a zjistili jsme, že tygr právě v tuhle tu dobu, tady je dokonce jenom do 10 hodin, že tady se pohybuje nějaký tygr. Takže my musíme udělat jednoduchou věc, abychom vůbec zareagovali včas. Podívejte se, že prostě máme tady, když máme tu dlouhou zbraň takzvaně, tak prostě nezareagujeme tak rychle, protože nejprve prostě musíme sundat to hledí, aby jsme vůbec mohli takhle na blízko vůbec zareagovat. Tohle to je spíš zbraň na jak to říct, na blízko, nebo teda na dálku. Tady máme potom samozřejmě na menší zvířata. Tady je můj oblíbený Ivanec, který teda je poměrně účinný. No a samozřejmě i mám takový pocit, že i jsem Morandy. Takže teď budu muset tam přidat i toho Kinga. Takže já se samozřejmě podívám, abychom si ho mohli dát. Jo, tady je ten muntežák. Já samozřejmě tady máme ještě dole co prozkoumávat, tady samozřejmě ještě bych rád odhalil i tady něco. Takže tady na tom míhu jsme docela jako, řekl bych, v tom nebezpečí, tady si potřebuji zpřístupnit tady tu boudu. Takže dneska bych to viděl i na tu jižní část, sice mohl bych
mohl bych se držet tadyhle vejš v těch horách, kde nám vlastně nebude hrozit nebezpečí od toho tygra, ale vzhledem tomu, že ten tygr je taková tak trošku i výzva a nebude to už, nebude to prostě tak jednoduchý, tak jsem se rozhodl, že si toho Kinga nakonec asi zřejmě koupím za těch 60 tisíc. Mám takový pocit, že za 60 tisíc. Nebo tak nějak. Se musím podívat, protože já... King jako takovej... Toto je ten... ten... Já se musím podívat, kde to Kinga... Jestli ten King tady vůbec je. Ale teď se nepamatuju... Byl to za těch 60 tisíc, mám takový pocit, že... Mám za 48. Tady jsou kompatibilní předměty, tady je ten... Ukaž. Toto je na 2, 4 a jednotná střela, jo, 4 až 7. To je tady tenhle ten... Já spíš bych potřeboval... Počkej, nebyl to někde tady ten... To těch 45? Ne, toto není on. Vojákový troják, nebyl to náhodou tady ten... Tady je 4 až 7, 2 až 4. Jo, to je toto je ono. Myslím, není to náhodou on. Přesnost 33, ale střelba od boku, tyjo, 95, ty krása. Tři náboje. Ale já mám takový pocit, jako... Jak říkám, já toho Kinga, já jsem to nikdy nepoužíval. Ty kráso, co to jsou za brokovnice tohleto? Ty vole, Striker... ty kráso, tady tu tady vidím poprvý. Ukáž. To je doporučené 3D 1, 4 až 7, 2 až 4. Jo, tak toto je standardní. Ale... Pak je tady ten Strandberg, ty vado. Kulový brok, ty vado. 6 až 9, 9 až... No! Tak tohle to by mohl, být, myslím, ten... Puškole na brokovnici, ten tady dokonce mám. No, člověče. Plastový kulový brok, to je tady tohleto. No, říkám, toto je spíš opravdu na blízko, no. Průraznost má, koukám, 45. A tamhle ten měl... Tam ten druhej měl... Tam ten měl, já si to totiž vůbec nepamatuju, hele, tady je ten, jo, to je tady ta jednotná zase střela, 4 až 8, expanze průraznost 40,
Takže ono koukám, že... Jo, co to jsou za brokovnice, ty vado? 4 až 7. 2 až 4. Tak. 6 000. Toto je ten dvojákový troják, ty vole. Ukaž, co to tady má, jo, 4 až 7. 2 až 4. 1. Miller. Tyjo, toto je nějaká... Tyjo, a tady tenhle ten Greg Drilling Rifle, ty vado, klasický, ty kráso. Má 3 náboje, zpětný ráz pořádnej, ale střelba od boku 95, ty kráso. A pomalý přebíjení, ale střelba od boku, ty krávo. Já se ještě pojám 5 až 9, ukaž, co to je. Průraznost to moc nemá. Počkat. 4 až 7. To je zase blbost, ty vano. Mně to přeskakuje pořád. Nordin. Co tady tenhle ten, ty vole. Ty krávo. 6 až 9, hele, tady toto je. Kulový brok. Průraznost 45, no, tak to už je co říct. Ten má velkou průraznost. Ty krásno, mosazný kulový brok. Čověče, tak to ten Miller. 1891. Mohli bychom zkusit tu tady tohohle. Tady tuhle tu brokovnici. Jo, přesnost nic moc, ale rychlost přebíjení, střelba, zpětný ráz, střelba od boku má 88, takže jako na 3 náboje. Myslím si, že by... Takže tady tenhle ten, tak ho koupíme, já to zkusím. A tady ten kulobrok na 6 až 9, no, zkusím. To je samozřejmě na tygra, nebo spíš na, aby jsme se mohli nějak bránit, když ten tygr na nás zaútočí zblízka, tak potřebuju prostě brokovnici, se kterou prostě se nebudu... Tak dáme takhle na 250 nábojů, já sice mám peněz dost, takže vlastně jenom to pro mě, jenom mi to umožní je něco, takže... Jak já si musím hodit ještě do toho do menu, teda do skladu, nebo ze skladu sem. Kenning, Coolman, jo, Ranger. Já tady mám, tady budu mít víc zbraní, no, protože prostě budu muset. Jsem ten vystlo, kde byl ten, toto byl myslím on. Tak. Aby to nebylo tak fajný základ, tak z toho udělám. Tak si tady udělám určitý materiál. Dělali z pěkného dřeva. Nebo je lepší tohleto? Nebo si tam můžeme dát tady ten... Tento, tak to jsem myslel. Jo, jinak je to ve... Jo,
Jo, to jde vlastně jenom, jo, to je takhle, aha, jo, tak sorry. Jo. Takže já si tam dám asi to dřevo. Bude dřevěná. A nebo že bychom si tam dali takhle. No, spíš tady tohle. Tak. A materiál. Toto je takový. To asi ne. Ještě tady mají kamufláže, ale já to chci mít co nejreálnější, takže si to nechám zatím takhle. Sice jsem si říkal, jestli si tam nemám dát nějakou, ale jo, zatím to nechám takhle. Jo, dobrý. Tak a ještě musím tady si tam teda hodit ty do toho skladu ještě ty náboje taky, hlavně především. Toto je myslím mocazný kulobrok. Tak, šup to tam, mám ho tam. Čtyři až osm, tady mám jednotnou střelu. Tak. Takže. No já totiž právě půjdu tadyhle sem a chtěl bych právě tady projít kolem dokola, tak snad doufám, že se mi ta brokovnice bude hodit. Takže toho rangera, no to mám, tady tyhle ty zbraně musím všechny mít, protože prostě něco prostě na každý zvíře potřebuju. Tohle tady je Morandi, ten je poměrně přesnej. Hlavně s tím potom s tím nábojem. Ale mohl bych si vlastně toho Morandiho potom vyměnit za tu brukovnici. Takže já se ještě pojám, jestli ho tam skutečně jsem si ho tam dal. Takže Morandiho dám pryč a já ho vyměním za toho, za tu brukovnici. Tak. Takže brokovnice, šups. Mám tady tu munici k němu. Tak. Měřidlo na brokovnici myslím, že by měl mít. A. Jo, takže já budu muset mít toto na mířidlo nepotřebuju. Koukám. Čeká se ještě plám. K té brokovnici, tady k té, co jsem měl. Tenhle ten. On tady není ten. Jo, tak nic, takže to je asi všechno. No, myslím si, že bychom se mohli do toho konečně už vrhnout. My se poměrně dost zdrželi. Takže. Já si mu brokovnici zkusím na toho, kdyby náhodou ten tygr. Takže dáme si předběžně tamhle. C
cíl a jdeme. Drželi jsme se trochu. Já zkusím teda, jestli ta... Ta brokovnice, pokud zaútočí ten tygr, tak tohle. Tak zkusíme brokovnici. Tak toho Kinga potom potom až pozdějíc, že bych si někdy koupil tu pušku King. Zatím teda zkusím brokovnici, protože ta brokovnice je dělaná právě na blízko, když ten tygr zaútočí, tak abych vůbec se mohl bránit nějak, tak samozřejmě tu brokovnici musím mít u sebe. Ale jinak standardně samozřejmě budeme. Cože? Samice takhle velká, ty krásu. Ty krávo, jestli ten tygr tady na mě jako vyskočí, kivaru, vodněkač. Si okamžitě musím vzít, asi radši vemu takhle něco do ruky, protože ať můžu toho, jo, takhle, toho ty Kinga, nebo tady tu brokovnici, uvidíme na 100 metrů, jako to je slušný, kaž počkej. Tady je muntžák. Když tak, kdyby i ten Buvol třeba proti nám běžel, tak aby jsme nemuseli používat tu 300 na něj na blízko, tak tady ta brokovnice by ho měla jako taky odnaučit. Mohl bych jít zkusit k té řece, protože tady... Když... Vlastně zóna pití těch buvolů skončila, mám dojem. Počkej, jo. Skončila. Takže ty už stejně budou někde úplně jinde. No a tady někde jsem právě umřel. Minula. Tady někde v té trávě mě obklíčil. Ooo, 12. Tak to bude 8, nebo 7, nebo 9. Hala. Jo. Tak 7 to je. Trojka. Jo, je to 7. Asi vemu. Tu 300, tady na dálku, ta 300 klidně, ale... Parchant už je pryč. On prchal, takže už asi o nás vědí.
A nebo je tam tygr. To ještě taky možný. Ale spíš si myslím, že o nás věděli. Takže toho... Tady tu brokovnici mám teda na té čtverce, takže... Kdyby nechtěně byl zavrčen tygr, takže nebudeme stát na místě, ale... Musím se o něco vzdálit, aby ten tygr neměl prostě tolik šancí tak rychle zaútočit. Pokud teda zaútočí. Právě si chtěl střelit nějakého buvola, ale... Ta sedmička, škoda, že mě utekla. Tady to bude nebezpečný. Tadyhle už pryč z mapy. No nic, tak já. Oh, tygr, tygr, tygr. Oh, yes. Jo, tak proto ty buvoly zdrhali. Jo, takhle. Tak já jsem si to myslel, že ten tygr tady po nich jde. Tak proto. Takže ten tygr byl blízko někde. No, tak... To, abych si vzal tu brokovnici, takhle už radši k sobě, protože... Vypadá to, že... Tady muntžák. Hele, vábení muntžák. Já si to musím prohodit, protože... Tak. Si to plete. Akorát, že já ji vůbec nevidím. Já ji vůbec nevidím. No, ona je někde tamhle. No. Jsem dlouho a nehrál, takže se do toho teďka zase musím dostat. A? Super. Ale to je samice. Tak jednu samici bychom mohli
dát jako v rámci jako pro cvičení. No, tady mám, kde ten ranger? Počkej, to je vlastně dvojka, tak já ji můžu sundat tady tím letím. Nakonec i tady tímhletím tím kulmanem se dá tady ten montažák jako ulovit, takže dobrý. No je to jenom v rámci pro cvičení jako střelby, takže na 40 metrů. Proč jsem si myslel, že něco teďka slyším, divadu? Tady jsou nějaký, tady buď jsou bůvoly, anebo... Ne, montažaci, aha, jo, tady je celý stádo. Aha. Ne, teda dva, jenom. Tak říkám, zítra mám volno, protože... Zítra je státní svátek, takže u nás ve firmě bude volno. Takže toho hned využiju k prodlouženému víkendu. Teď teda ho zkusíme zkusit v, počkej, návnady, kde to je, sakra. Tygr. Osmička. Dámy a pánové, zkusíme teď toho tygra ulovit, ale to je protože jsme ho, protože se nám ozval sám. Tak je teď, já vím, že nedělám moudrou věc, když ho chci takhle přilákat k sobě. Ale... Tak vemu tu brokovnici, když tak ho trefím tou brokovnici, pokud bude blízko někde. Aha. Tady jsem někde zahynul. Osmička mítička, to si děláte prdel!
To si děláš prdel, ty kráso. Osmičkovýho, jo. Ne takhle z prdele. Tak dámy a pánové, tak tohleto, bál jsem se toho, ale máme prvního tygra, jestli to nebyl ten, který nás minule jako tohle zabil. Byl jsem skrytej v té trávě, bylo to perfektní, jako perfektní to, tohleta. A já jsem si vzal ještě zbytečně teda tu brokovnici, kdyby náhodou jako zaútočil. Tak. Náš první tygr, přátelé. Jako takhle ulovený vyloženě jako čistě bez útoku, jenom čistě lovem. A hned osmička, takže musím teda uznat teda, že já jsem si představoval, že to, že teda se nem tygra nepodaří jako přilákat. Jako takhle na standardně jako na vábničku. A je to dokonce mýtičák. 55-81. Ty kráso. No. Samec 285, tyvo, 286 kilo. No. Ta srst parádní, ty vado. Je to sice standardní oranžová, ale... Ježišmarja. No, jestli to náhodou nebyl ten, který nás zabil v minulé hře. Netuším, který to byl. Ale pěkný, jako jo. Musím uznat. 55-81. Takže první úlovek dnešního, nebo druhý už vlastně v podstatě dnešního streamu je Tiger. Obávaný lovec na této mapě. Dostali jsme ho na 80 metrů, což... Jsem teoreticky mohl zkusit i tu brokovnici, ale jako, protože ta brokovnice má základ, myslím, že na těch 100 metrů, to znamená, teoreticky bych tam byla šance ho trefit. Ale, jak říkám, tu brokovnici jsem chtěl vyloženě čistě na blízko, takže asi takto. Takže my jdeme pokračovat dál, tady tenhle ten úlovek se opravdu povedl, myslím si, že... To asi nebude první tygr, nemyslím v rámci dneška, ale v rámci obecně Sudarpatanu jako takovýho. Takže já si myslím, že si ho zatím vyprepalujem, protože zatím lepšího nemám. Takže i tady tenhle ten je pěkný. Tiger tady. Ou, další poměrně velký tenhle ten. Ou, zase 1250. Jestli to ale ovšem není ten...
se jenom tady půjdu podívat. Tamhle je. Tak, já se tady chci podívat, ale... Tady člověče není moc velký rozhled, ty vado. Já si jdu pohled tady dle k té rozhledně, protože mám takový pocit, že z té rozhledny bych mohl vidět víc. Rozhledný, toho posedu, pardon. Máme hodin, 17 hodin. Jo, od 17 lidí začala zóna montažaků, mám takový pocit. Že bychom mohli možná na ty montažaky jít. Nějaký tygr myslí, že teda jako, ale ten mýtyčák, to se povedlo teda, to se musím, tady jsou ta vysoká tráva, tady je to celkem, jako řekl bych, na ten lov těch tygrů, nebo na to lákání, na to vábení, celkem slušný. Ale. Oni jsou tamhle. Takže jsou... Trojka ještě tamhle. No, takže jsou tamhle. No, to jsou samice. Spíš... Hned osmičkovýho tygra, to je hezký. Mýtyčáka. A teďka od 17 by měli ty montažakové být na té řece. Teda spíš tadyhle v tom, já nevím jak to bude tady, ale... Zkusím jít v té řece, jestli... Půjdeme k té řece, já se pojám, jestli... Ten tygr se dneska povedl. Musím říct, já vím, že to byla jenom osmička, ale vzhledem tomu, že to byl můj první tygr tadyhle se Sudarpatamu, tak to je celkem úspěch. A ještě takhle na vábení, ještě jsem... Ten montažák, toho bych jako diamantiáčka docela i bral. A hele, 19 až 23 kilo. A zajíc. Toho jsem vůbec si nevšiml. Tak, já jsem mu tadyhle.
Jo, pět jich tady bylo, ty kráso. Tu brokovnici radši nesu při sobě, kdyby náhodou potkal ještě jednou tygra. Takže jednou jsem trefil a v podstatě ten další by se mohl klidně spavnout, takže... Další to bude šestka, asi pětka, šestka. Asi to vypadá. Aha. Tady jsem na ty muntažaky ještě nenarazil, takže tady spíš a ou, čtyřka. Tak, ten asi byl špatně trefený, bohužel. Tenhle ten byl blbě trefený, takže tohle... Takže tenhle ten asi nebude... A byl dobře trefený, 34.02. Byl dobře trefený, no. Člověče, byl dobře, a krásný to. Ouu, 35.24 diamant a člověče, jako tenhle ten. No, člověče, ale jako ten byl dobře trefený, ten byl dobře trefený, sice poněkud odvážně, ale jako. Ten je pěkný, myslím. Ale tady je dvojka, trojka. Tu trojku vezmeme v rámci grindu na diamantového muntažaka. Tady. To je dvojka, dvojka ta tam může klidně zůstat, ta nevadí. Vítr je celkem v pohodě, ale jsem hodně slyšet teď. No, on stojí zrovna takhle debilně proti mně. No, zkusíme, já se zkusím schovat tady v té trávě a zkusím zavolat. Zavábit a zkusíme ho trefit na komoru. Takže ty pesané tady... Tady počkáš. Protože... Tady je další zóna.
těch bůvolů, kterou ani já nemám tady, takže ano. Jsou dva. Tady je trojka, no. 29 až 32. Tady je další, tam to je samice. Ještě půjdu tady jedna. Kousek, protože se mi nechce věřit, že by tady byli jenom tady ti tři. To je dvojka, tak toho ani střílet nebudem, tam toho druhýho. Já schválně zkusím zapískat, jestli to něco udělá. A výborně. 100 metrů. Ještě blíž, pojď. Tam mají jsem naseď ve vodě do pasu, ty vado. Jednička, dvě jedničky, výborně. Ještě tady ale určitě byla jedna ta zóna. Hodinu za sebou. Vidíme, že jestli ta troječka aspoň byla vzácná, je teda vzácná, co to kecám. Aspoň jako zlatá. Je zvláštní, že ty montažakové tady jsou pouze jenom na tým jedným břehu. Je to stříbrňák. Stříbrňák zase opět červená srst. Nic vzácného.
tady ještě, já se půjdu tady dál, protože... Protože mám samozřejmě... Protože pochopitelně mám zájem o nějakou, o tu pětku a vím, že Muntžak trolí, takže... Ještě neznamená, že když bychom našli pětku, tak že to bude diamant, jo, takže... Tady je ta dvojka. Jo, to je ta dvojka, ta která... To je samice, takže tam mě ani tak moc... Já spíš potřebuju... samce. Můžeme se plát tady dál, jestli tady najdeme nějaké ještě další zóny, protože... Je teda zvláštní, teda s podívem, že muntžaci to mají jenom na tým, na tom jednom tady břehu. To je ta dvojka, kterou jsme tady asi viděli, jo. Jo, to je ta dvojka. Jo, tady jsou ty samice teda. Nazdar, Pepek. Pepek vyskoč, nazdar, nazdar. Já se omlouvám, že jsem ten chat nereagoval teďka, ale... Já když se soustředím na ten lov, tak... postrádám soustředění se na chat, takže... To je ta samice, ta vůbec nevadí. Dneska jsme jednu už dostali, takže... Hele, tady další trojka. Což... Tamhle je další trojka, takže další v rámci lovu... dalšího muntažaka můžeme trefit tady odsaď, ale tenhle ten je docela 190 metrů. Dneska jsme už dostali jednu čtverku. Tady teda byly ty dvě samice. Počkej, 170, 180 metrů, jak já se k němu mám dostat? Další samice. Počkej, kam zmizel ten... Kam zmizel ten trojkovej, ty vado. No počkej, počkej. Já jsem mu, tak já ho, on jde vidět jenom z určité vzdálenosti, aha, tak to je problém. A nebo už odešel. Jo, on je ta, aha, on už od, jo, on už ode, on odešel. 18.24. Jo, proto jim skončila zóna, oni mají od 3. Tak to jo, to potom jo.
to potom jo. To já jsem potom blbej. No nic, tentokrát měnit čas nebudu už. Maximálně až dojdeme na... na tamhle na stanici, tak tam si jako kdyby vyspíme a... Další trojka. Ale ten je poměrně daleko už. Jednička a trojka, no. A je zajímavý... Vábení, jo, on je tady ten... To je ten trojkáč možná. Jo, ta trojka už taky se vydala. Aha, já to zase budu muset... Jo, tady se vlastně nedostanu. To byla pěkná blbost jít tudy moc rovno. A to budu muset asi projít a obejít to takhle, no. Tady vlastně taky ne, neprojdu, jenom tadyhle. To jsem to teda, takhle jsem to přímo neplánoval. Ale jako osmičkovej tygr. Zítra by mohl být takový sváteční stream a pokračovat, můžeme zítra. Potom. Ještě dneska to tak na tu hodinku vidím, plus minus. Pro ty, kdo by ne, se zajímali, jak dlouho ještě bude stream. A antilopa. Antilopa jelení, tak ta... Tu ani nevím, kde... Ta ani nevím, jakou má zónu, teda je v kolik hodin. Že těm antilopám to několikrát měnili, takže to furt se to, furt to pokaždý jinak. Raději rychle, co nejrychleji chci dorazit.
si dorazit tohle. Tamhle na tu další stanici. Samice. Jo, teďka mají odpočinek mutižaci. A tady je ta trojka. 230 metrů, mohl by ho teoreticky trefit i tady takhle při odpočinku. Na těch 150 je pro ten Kulmana docela dost, takže musím se k němu přiblížit. A trefit ho potom správně. Jo. 154 metrů. Je docela daleko. ...140-150 metrů, co myslíte? Dokážeme ho přilákat? Zkusíme to ho přilákat. Počkej, já si zkusím lehnout. Výborně, výborně, výborně. Teď ho nevidím, protože ten... Tady je. Už ho mám. A je to blbě. A je to asi pravděpodobně blbě, takže... Já se samozřejmě zkusím... Tak, musím to udělat tady takto, protože už není skoro vidět.
A je to. A je to, takže trefil jsem ho dobře nebo ne? A je to, dobře jsem ho trefil. Dobře jsem ho trefil na 109 metrů, dobře jsem ho trefil. Ono to tady ten Kulman, jak má nižší účinnost ten náboj. Ale teda hodně, hodně blbě. Jo, tak mě, jak měl ten náboj, jak má nižší účinnost, tak se mi to občas zdá, jako že to netrefím, no. Takže další. Tak. No a my tím pádem jdeme dál. A tady 19 až 23, to byla ta dvojka, myslím. No radši si sebou tu brokovnici, radši sebou mám, kdyby náhodou. Noční lov na téhle mapě ještě teprve bude. Ne dneska, ale bude zvlášť, takže... Bůl. Bušení. A byl tady, viděl jsem ho tam na chvilku. Byla zase ramlice, ty vado. Ty krása, tohle je jako... Já jsem se lekl teď, ty vole. Tyjo, tady v tom lese není nic vidět, ty vado, to je...
Trojkový buvol. Spíš by teďka byla dobrá ta noční vidění, ale já jsem řekl, že noční vidění se bude používat čistě až na epizodu věnovanou pouze tomu nočnímu lovu, která taky bude, ale ne dnes. Proto chci vlastně najít tu stanici, abych mohl změnit čas. Jo, to byl dvojkáč. Tak to střílet nemusíme, ten... Ale stanice už... A i na ty buvoly, kdyby náhodou ten buvol. A hned zaútočí, tak pojď. No pojď! Smraďochu, ty vole. Že tady je vlastně chodníček. Ten pes už ví, ty velká má jít, vidím. Tak, takže dorazili jsme
Dorazili jsme do stanice. Jdeme se vyspat. A i hned po vyspání si dáme hned budeme pokračovat dál. Tak. Takže já dám odeberu ten bod, ať nás to nemátne. A jo, ta postel bude tady. Tak. Takže my pomyslně si dáme tohle a jdeme spát. Dáme si ráno na 7 hodinou raní. Začneme, se zbudíme. Krásná snídaně, pomodlíme se. Pomodlíme se a jdeme kaž. Balkon tady takovej, jo, takové krásné ráno. Jo, já bych mohl slíst dolů takhle, no, vidíš. Ahoj, Chezy, jak jsi se vyspal? Já doufám, že dobře, no, my myslím, můžeme ještě jít na nějaký menší malej průzkum. Máme hodinu a půl za sebou, to znamená, ještě bych to viděl minimálně na aspoň takovou půl hodinečku a něco. Takže chtěl bych teda určitě dojít aspoň sem. No, nebo si vydáme nejprve sem a pak samozřejmě půjdeme sem. Takže kde máme, jo, takže to je čezina. Já vím, že takhle se to nedělá, ale tak. A já se rožnu ještě rychle. Tak, já už jsem zde. Tak. Máme si tu brokovnici, kdyby náhodou byla potřeba. Thank you.
dám jednu mou. Takovou zmrzlinku si tu dáme. Tady mám, ještě jsem ji neochutnal. Kdyby někdo chtěl vidět, o jakou zmrzlinu se jedná, možná někdo z vás, možná i někdo z vás znáte. Tuhle tu. Ona bude blbě vidět. Jo. A takže... Je to s belgickou čokoládou, já vím, že tak při... Tak pojď. Hochu, čekám na tebe. Měl bych taky aktualizovat to naše kolo štěstí těch zvířat. Takže musím tam ještě přidat ty zvířata do lyží. Uvidíme. Co to je? Tady toto je nějaká... Tygra tady nevidím, což je dobrá věc. Teda pozitivní. Jak se tam dostanu? Jo, já už vím, já musím jít tady kolem do kola. Zmrzlinka dobrá. Od 4 do 7 měly být i tygři, takže ty už se tady teďka někde potulujou. Už je vlastně 7.27, do 7 hodin měli zónu pití, takže teoreticky vlastně
jsem tady mohl nějakýho vidět na zóně. Ale jak říkám, jednoho deska už jsme trefili. Má se tam dostat? K tomu nedá. Zase to člověk musí celý oběhnout. Si říkám, že je to takový ticho před bouří. Myslím tím jako ticho před bouří formou, že na nás možná třeba i zaútočí tygr. No nejprve jsem samozřejmě chtěl rozkoumávat prostě tady ty otazníky, ať to mám všechno prostě kompletně objevený. A dozvědět se tady o tomhletom místu taky trochu něco víc. Besik hola, neboli řeka Bes je velká, leč mělká řeka, která zavlažuje většinu jižních částí lovecké rezervace Sudarpatan. Hraje klíčovou roli v zemědělství a podporuje životy farmářů a chovatelů dobytka celá staletí. Tak. Takže dalším potom samozřejmě místem je zde. Tadyhle ta část řeky zase pro změnu. Je tady, koukám, klid, takže teď naštěstí nás nic, doufám, nic špatného nečeká. No a vydáme se tamhle k tomu dalšímu otazníku. Já vím, že teď to může být trochu nudný. To může. Já to beru jako takovej. Původně jsem si myslel, že udělám ještě, že stihnu tu mapu prozkoumat daleko dřív a
že začnu sérii, která by se mohla jmenovat Prázdniny v Nepálu, to znamená čistě buď měsíc nebo prostě část vlastně tady těch letních prázdnin prostě trávit prostě sérii, udělat takovou měsíční sérii na právě tady Sudarpatamu. Ale nakonec to asi nestihnu, takže původně jsem si právě myslel, že bych někoho vzal sebou na tu dovolenou. Radši se tady rozhlídnu, co tady, jestli tady něco je nebo není. Nic. No a přátelé, musíme jít dál k dalšímu nějakému neprozkoumanému cíli. K tady té další části, tady té veliké, poměrně velké mapy. Tady potom od 15. hodiny asi bude zase spoustu zón montažáků. Pravděpodobných. A budu doufat, že nás nějaký z těch tygrů nesleduje. Konečně nohama na suché zemi pro změnu. A mučaci dva dokonce. Jelen Barasinga.
Tady bych si radši měl vzít to King, tu brokovnici, protože tady je to takový. Když po nás půjde tygr, tak... Aha, muntožoci, hele, tady je tady další dvojka. Jelen Barasinga, ty vado, ale... Čověče... Samý slečny jenom. Tak to je co zajímavý. Jsou tady jenom slečny, ty vole. Není tady samec. Ale zase muntažák. Takže tu není samec teda. Musím pát na toho Barasingu, já mám na něho to vábničku, ty vole. Jo, Barasinga je tady. Už to mám 9. Jak je to daleko? Jo, tadyhle je ta, aha, já už vidím. ...150 metrů, tak my teoreticky nic nebyli schopni. A už o nás vědí. Jsou samý holky? Šestka, jo. Že bychom dali brokovnici jelena. To by mohlo být zajímavý. Ale jsou to stejně všechny jenom holky. Můžu to zkusit, ale tu brokovnici jsem měl spíš na toho tygra, kdyby zaútočil. Vlastně se mě netrefil. Stejně se mě netrefil. Chtěl jsem to zkusit, ale... Tady byly samý holky, ale to jo.
Ale jo, nakonec ta samice evidentně odpadla. Zajímalo by mě, jestli tady nějaký tygr je, ty vado. V téhle oblohe. To žák. Něco tady slyším jít, ale nevidím to. Je, dvojkovej! Nevím teda, jak to, že to střílelo takhle. S prominutím blbě. Je to jenom dvojka, kdyby to byla aspoň pětka, tak neřeknu. No, takovýhle malej prcek, ty vado.
58. No. Čtyřka dokonce. Trojka, dvojka. Vede to celý trojka. Čtyřka další ještě tady je. Samozřejmě zase byly jenom A. A husa. Tamhle vzadu. Době vidím zase ptactvo. A tak ty budou přistávat tadyhle ještě. Tak pojď, Čezine, pojď, jdeme. Jednička A, dvojka A, trojka A, tak ty už, tak jsou všechny pryč. No nic. Tady už je samozřejmě část mapy, kterou zase ještě nemáme od tohle odhalenou, takže vzhledem tomu, že už máme pokořený 2 hodiny, to znamená tak nějak jsme splnili. A počkat, ale jelikož je Barasinga tamhle blízko. Trojka. Trojka, hezky. 150 až 170 metrů. 155, který je větší? 190, tamhle ten. Čekej. My jsme to vzali. Takhle. Jak on leží? Jo, on leží samozřejmě ode mě. Hele, 6. Mohl bych zkusit tou brokovnicí ulovit jelena. Protože měl takovouhle věc. Aha, jo, on tady ještě byl jeden. Ta trojka, tam se mě samozřejmě lék.
No nic, tak tentokrát jsem to jsem... Jo, to je zmetek, dívejte se na něj. Parchan, tvoje. No nic, tak už je pryč. Tady je zase muntžák. Právě myslel, že bychom... Jo, oni byli docela blízko, čověče. To jsem nečekal, já jsem myslel, že jsou dál teda. Jo, ta o mě ví. Ale tady, hele, tady je... Ou, trojka 170, 189. Tak tenhle ten teoretický. Ještě trojka, 171. 189, ty krás. 110 až 120 metrů, ale to je... Potřeboval zrovna teď. Aby přišli, abych potřeboval tu... výborně, pojď. No ale... větší zmetek. Stejně to nepomůže. Vidím. Dostal sice ránu, ale nic mu to neudělalo. Musí bezprostřední blízkosti, jinak to nemá budoucnost. Ale člověče, zahynul. A hele. Jo, my jsme trefili tu samici, jo. Aha. Dostal, to mě taky zajímalo.
No tak běž. Že to musím v bezprostřední blízkosti tohle. Abych vůbec tomu jelenovi něco udělal, takže musím se k ním opravdu přiblížit hodně. Já jsem tam nadal těch 150 metrů a možná, že bych ho trefil. No já vím, já neumím běhat jako ty. Tak rychle. No, tak když mě voláš, tak... A jo, tady je, no. Aho, my jsme ho dostali takhle. No nic, takže přátelé. Tímto přátelé pro dnešek asi nejspíš uděláme. Takový závěr. Takže i tak se nám dneska podařilo ulovit minimálně určitě osmičkovýho tygra, což s tím jsem nepočítal na vábení. To bylo moc pěkný, určitě jste si toho všimli. A pokud jste o to přišli, tak se na to potom můžete pojat v záznamu, protože tenhle ten díl bude samozřejmě taky jako záznam. Takže já si myslím, že dneska jsme toho zvládli celkem dost. Příště, jak už jsem vám ukazoval, půjdeme na tu další část, na tu východní, pokud se nemýlím. A půjdeme se podívat zase do té jižní části, anebo teda půjdeme zase na ten sever a podíváme se zase na tom severu na nějakou tu jinou část. Uvidíme, jak se nám to povede. Takže každopádně bych vám rád popřál hezký zbytek večera. Užijte si zítřejší svátek. No a já se na vás samozřejmě budu těšit příště, nejspíš asi zítra uvidíme, dáme takový sváteční pokračování stream, možná večer. Tak též uvidíme. Možná bychom ho mohli dát dopoledne, uvidíme, jak bude nálada. Takže pro ty, kterým se líbí tenhle ten styl contentu, tak určitě bych rád nějakým způsobem poděkoval za sledování. Můžete dát samozřejmě follow na mém Twitchi. Pokud se vám tady tenhle ten styl contentu líbí a vůbec tady tenhle ten ta forma streamu, tak určitě mě můžete tím podpořit. Je to jenom takový, je to opravdu minimální nějaká podpora. Z mé strany určitě neočekávejte žádný ty donaty nebo tak, jako že bych u vás chtěl. Mně bude stačit samozřejmě na mou podporu pochopitelně jenom ten follow, protože budu vědět, že máte zájem sledovat moje streamy. Takže
Já vám děkuji za sledování, no a pro ty, kdo sledujou streamy přes YouTube, tak budu rád za každý like, odběr, koment a sdílení, samozřejmě hlavně ten zvoneček, pokud chcete vlastně mít příjem, nebo pokud chcete vidět, kdy vyjde nový stream, nebo spíš nový záznam, po případě nový video z War Thunderu, který natáčím na svém YouTube kanále, nebo případně další nějaký dopředu projekty, který pro který se třeba nějakým způsobem rozhodnu, uvidíme. No a myslím, že pro dnešní večer by to tak nějak stačilo. No a těším se na vás samozřejmě příště, mějte se pěkně a lovu zdar.